Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na mě kanál, zdraví vás Femlar a vítejte u dalšího Try Not To Love Challenge. V minulém díle jsme se jednou zasmáli, někdo mi tam psal asi 6x a tak podobně. Já vám vysvětlím, v čem spočívá Try Not To Love. Love znamená smích, to znamená nahlas a smách a tak podobně. Ne, když se usměju, nebo v tom videu se zasměju, to... Takhle to doopravdy nefunguje. Takže teď jsme si řekli něco k pravidlům. Kdybychom měli grin, tak my se nesmíme ani pousmát, což jsme už taky dělali a dovíte, jak to dopadlo. Z minulého dílu jsme se zasmáli jednou a vybral jsem si jeden trest, který není úplně zas tak extrémně nechutný. Bude to hnusný, ale i tak. Mám tady deodorant, aksák nějaký, já nevím, ani co v tom je, nějaký antismrduch, musk. Nevím, prostě a stříknu si ho do huby. Máte radost? Já ne, protože to bude strašně ekekelovit, jinak zkusíme, jestli funguje. Jo. Ani nevím, jak to smrdí. Je to smrdí jak mejdlo, ty vado. Má to voní jak mejdlo. OK, takže jdeme do toho. Jednou jsem se zasmál, jednou tam stříknu. A chci dělat nějak, abyste to viděli. To je strašný, ty. Ještě logo Brazer za je to, ty. Hele. Audio srdcí pitlík. Už jsem ho využil teď konci já, protože to... To je fakt ultra hnus. Doufám, že to bylo vidět. Pokud ne, tak se omlouvám. Po druhý už to dělat nebudu. Je to fakt ultra hnusný a věřte mi, ne. Už... Nedělejte to prosím vás, jo. Je to... Nemá se to používat vnitřně, jsem si tím dost jistý. Tady to určitě bude i někde napsaný, takže... Ne, nestříkejte si to do huby. A abychom to trochu oživili, tak už jsem si nastříkal tuhle hnusotu do huby a to znamená, že my se vrhneme na další sedmý Try Not To Love Challenge. Znamená to smích, ne usmání, jo? Takže já si myslím, že můžeme jít rovnou na to. Vine Sorobo Compilations, ok. Vybírala to Ellie mimochodem. Grin dokonce. Takže se nesmíme ani po úsma. Jaký zabila? At the show. No tohle jsem nedávno viděl. Marshmallow Blaster. Debit or credit? Yes. I'm normal. Me too. Me too. Says, fuck it right in the pussy. Tože máme jedna. Mr. Stereo Girl.
Okay. Takže to máme dva. Bože, to bude špatné. Dva. Bože. Proč? Proč? Bože, Takže tři, jo. Ačkoliv nerad. Chuděra. Já mám husinu z ní. Tohle byla chyba. Pět, pokud se nepletu. Man, you can't puke because if you puke, I'm gonna end up. Jo, tohle znám. Ta černá slítne, myslím. Jo. Thanks for watching, ano, přesně, like and share, výborně. Pětkrát myslím, že to bylo, já už ani nevím, já si to pak v postprodukci musím spočítat. To znamená, že to budou nějaký hodně brutální tresty, bojím se toho hrozně moc, protože vím, jaký vy jste hovada, co tam všechno píšete za hovadiny. Každopádně podívejte se dolů do popisku videa, mám tam odkaz na originál tohohle videa, já doufám, že jste se u ní zasmáli taky, protože já ano. Ačkoliv se mi nechtělo, tak jsem se u toho zasmál, docela hodně si myslím. Takže můžete očekávat v příštím díle zase nějaký trest. Blbej deodorant. A to bude nejspíš pro tohle video všechno. Nezapomeňte mi dolů do komentářů napsat, kde jste se zasmáli vy, kolikrát jsem se zasmál já a nějaký ten pěkný trest spolu s další kompilací. No a to už bude tedy doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Vimlar a čau čau!